Dobrý den, dnes se nacházíme v Hořicích a mám tady byt 2+1 po částečné rekonstrukci. Jmenuji se Jaroslav Kraus a pojďme se na něj spolu podívat. And every step quicker than the last. My feet tread down this beaten path and I keep on pushing. Byt má výměru 50 metrů čtverečních a jsou tady dřevěná eurookna s venkovními roletami. Koupelna prošla rekonstrukcí před 16 lety, ale jsou zde již rozvody odpadů a vody plastu. Vytápění je řešeno elektrickými přímotopy, nebo si můžete zatopit v krbových kamnech, které hravě vytopí celý byt. V komíně je samozřejmě nerezová vložka. V tomhle vchodě jsou tři byty a dům je po celkové revitalizaci, včetně hliníkové střechy, a aktuálně není třeba nic opravovat. Největší předností ale je společná zahrádka s pergolou, kde můžete odpočívat a dát třeba něco dobrého na grill. Jestli vás nabídka zaujala a chcete si domluvit prohlídku, tak se určitě ještě předtím podívejte na virtuální prohlídku, která je součástí inzerátu a můžete se projít byt nejprve sami z pohodlí vašeho domova. Mějte se hezky, na viděnou.